Dámy a pánové, naším dalším hostem je Lukáš Zachara alias Zachy. Lukáš Zachara je něčím vlastně můj kolega, youtuber, nebo říkám to správně, youtuber? Rozhodně. Rozhodně. A má asi 140 tisíc sledovatelů. Ano. Subscriberů, jak říkáme česky. Že jo? Přesně tak. A dělá takovej vlog denně. Jak často? Ne, tak když se ti chce. Přesně, tak jednou týdně. Jednou týdně a někdo mě říká, že se věnuješ módě jako tomu, co doporučuješ, jako že si mají lidi vzít, ne? No, částečně. Jak částečně? Spíš jako taková inspirace. Inspirace? Jako z oblečení? Jo. S oblečením. No tak to by mě třeba zrovna zajímalo, že jo? Tak jako, tak dneska máte na sobě sako a košile. Ne, sak, ne, počkej, a jako ne. Teď jako, co... Je na tom špatně nebo dobře, nebo jako jak to myslíte? Jo, že bys mě jako zhodnotil. Jo, takhle, no. Ne, to ne. Ne. Podívej, to jako co mám na sobě, to je společenský oblečení, to tady musí mít, jako konzervativní. Jistě. To mám od Bandyho a to je dobrý. Je to dobrý. Ale když vyjdu ven. Aha, jasně. Tak bych chtěl být jako in. Jasně, jasně. Jo. Ale zase se v tom tak nevyznám jako ty, já nevím, co přesně letí, tak jsem si říkal, že bych to s tebou probral. Jo, takhle dokonce, no to se právě dozvíte v těch videích. Si mám pouštět tvoje videa a učit se podle toho oblíka doma jako? Inspirovat se. Ne, já myslím, že tady ti ukážu a ty mě vybereš, co bych si teda měl vzít. Jo, jasně, dobře, no tak můžeme to vyzkoušet. Byl bys tak hodný. Dobře. No ne, tak ty se tomu věnuješ, ne? To je tvoje hobby. Spíš to natáčení těch videí. No hele, já mám tady někde kufřík, kde mám všechny věci, ale kde ho mám? Počkej, tak oni měl, nebo si pro něj dojdu. Já mám totiž zbaleno, já jsem si to dokonce ani nebalil sám. Aha, dokonce. A, zbalila no, Ivanka a... Zas... To má tu výhodu, že tam mám všechno, víš? No jasně. Tady, hele, to mám šaty, to ne. Nebo počkej, to se podívám, ale... Já bych si takhle to s tebou zkonzultoval právě, když seš tady, jsem si říkal, že bych toho využil. No, tak hele, třeba košily mám tady tuhle. No. Počkej, ale ještě mám jinou, já ti takhle ukážu. Tady mám bundu, to. Ale to je na podzim, tak to teď není asi... Není aktuální asi. Máš takový divný křichtík teďko. Ale... No počkej, já vyndám další. No, já tady mám komplet všechno. Tak můžeš říkat, spíš jo, spíš ne, tohle. Takže stačí jenom ne, jo, dobře. Ne, takže ne, jo. Spíš tak, ne, taky, jako teda. Spíš ne, jo. Spíš ne, a hlavně no. Si teď bacha, abys řekl někdy jo. No, třeba na malování pokojů tohle tričko, jako ideální bych řekl, no. Na malování pokojů? No, třeba, že se jako můžete zničit, jo. Jo, tak, že ho můžu zničit a nic jo, se nestane. Jasně. Aha. No, mám takovouhle košili. Teda jestli k tomu tričku nemáte nějaký citový vztah teda? Jestli nemám citový vztah k tomu? No, to je jako bepa, jsem, teď jsem ho ztratil. No, tahle na pláž, ideální prostě. No ne, na co na pláž? Na odhánění nebo na... No, na odhánění čeho? Jako hmyzu třeba? Ne, tak to... Já si myslím, že hmyzu jsem dost jedno zatím. Tohle teda asi taky jako spíš ne. Spíš ne, ale začal jsi výborný. Jako, doufám, že se dočkáme něco, něčeho, co budeš spíš jo teda. No tak dobře, co myslíš toho? No to já mám plno. Jo, jasně. Tak tohle ti nejede, to vidím. No jo, super.
Dobře, no tak každý máme jiný vkus. A tohle? Tohle? To myslím, že by se hodilo do toho Súdánu docela. Do Súdánu? Jako, takový totémy na tom jsou, že jo? Jo, jo. To ty začínáš být ironický, paráda. Ty naopak to trefil. No, paráda, taky do Súdánu. Do Súdánu. Nesvítí do Súdánu očí. Beru jako nadávku v podstatě. No, no. Tohle mám... No pozor. Tohleto se teďka na letní nosí, tady přesně tohleto. Přesně tak, teď jsem to chtěl říct, že tady ty bundy se fakt jako vracejí. To je na běhání, ale ne. Kafe v lese normálně a tam budeš jak doma, takhle. No, tak tohle mám dát stranou. No jasně, to je to, jako skvělý. To dám stranou. Co k tomu? Já mám tomu, takovýhle tak. Kalhoty. Co je? Já neříkám nic, v pohodě. Můžeš ještě z druhé strany se kouknout. Jo, no. Ne. Ne, jo. No, jseš chlapečku roz... No, počkej, a tohle? To je klasika. To mám tady k tomu tu bundu ještě. Klasika. Tuhle. Ty kalhoty jsou dobrý. Ty jsi úplně ztratil vážnost nade mnou. Ne, ne, tak tohle bychom... To byl odboj v komunismu tohle. O tom ty nevíš. Ale to bys nedoporučoval ty džíny teda. Asi ne. Ne. No, už se mi to tenčí. Už se to tenčí. Mám tady teda tyhle boty a ty snad projdou, ne? No ty jsou úžasný, fakt krásný. Ponožky do toho nejlíp. Ty tam máte taky? Ty kluku, ty drzneš přímo před očím. Tak, ale bacha. Bang. Teda? Takový jetý malinko. No, trošku jako jo, no. Takový jako hororu, já se to trošku bojím, jako ty kostlivce na tom. Asi taky ne. No hele, jako jdeme do finále. Tohle. No paráda. No má souprava s tím. Jako fakt krásný. Čili nakonec jsem zůstal na tomhle tom sportovně. Jasný. To se teďka vrací prostě, takovýhle. Jo, to se vrací a já se vrátím s tím. No ne, takže to je jediný, co jsme vybrali. Tam to je nevhodný, jako. No vhodný, no, pro nějaký, jako. Ale asi naven úplně ne. A ty myslíš, že ten šedej svetřík je nějaký pěkný tenhle? No, tak mně se třeba líbí osobně, no, jako. No, ale takovej, jako... Takovej, jako, jakej? Dlouhej, no. Dlouhej, no. Mm. To bývá u kardigenů. Ty si řekl, že to bývá u kardigenů. Přesně tak. A víš, že lékaři jsme tady my dva. No. U kardigenů to bývá. Kardigenů. Tohle je kardigen. Přesně tak. Čili svetr na srdíčko jako. Svetr dlouhé délky. Svetr dlouhé délky, kardigen. Ano. A je nějaký výraz pro svetr krátké délky? To je svetr krátké délky. Mm-hmm. Čili tohle to můžu vlastně vyhodit všechno? No jako já říkám jako fakt na nějaký malování pokojů, kde se to může zničit, jako ideální tady to oblečení. Jo, že bych zbytek života ničil tohle oblečení. Jo, úplně v pohodě. Že bych lidem maloval pokoje. Třeba no. To mě zrovna napadla takováhle činnost, no. No dobře, ale já myslel takhle ven, když bych šel v něčem, tady mám konzervativně šaté až přijdu ven, tak co bych si teda měl vzít? No. Ale abych jako nebyl nějaký paprika, aby to jasně. Jako svištělo. Tak třeba ten kardigen, ten dlouhý svetr. No. Tenhle kardigen? Tenhle no zrovna tady ten úplně jako tady ten ne. Ale jako větší, jo. Trošku větší velikost a... A k tomu týden. Takhle černý kalhoty, myslíš? Třeba, nebo šedý kalhoty. A boty? No, já mám ty sudánky. No, ty jsou parádní. Ty tady nemá nikdo. Já myslím, že na tý letný s tím uspěje pan Kraus, protože to je jako fakt hipsterská věc prostě. Kdo má boty z pneumatik?
To ono. No nikdo. No? No právě. No právě. Kdybych se chtěl naučit dělat takový videoblogy denní, tak bych mohl se ti ozvat. No jasně, určitě. Je nějaká základní rada taková? Tyjo. Tyjo, tyjo. Proč říkají vždycky to tyjo? Nevím, fakt to říkám pořád. Pořád, no. Ale tak pozor. To můžeme říkat oba tyjo. Tyjo. Tak asi začít s nějakou jako lepší technikou natáčecí. Jo. Aby to nebylo natáčené úplně na nějakou starou kameru. Proč? No, protože potom jako ta kvalita videa i ten zvuk je takový jako špatný. No, ale co by měl být obsah? Obsah? Tak to je potom jako na tom tvůrci, co no, já vím, ale co bys mě poradil jako zkušený? Třeba zákulisí show Jana Krause. Ne, to ne, já chci z domova jako ty. Z domova? Já nevím, no, jak se třeba procházíte v oblečení, který vám já vyberu, to by mohlo být zajímavé. Taká spolupráce. Tak díky, to bude on. Lukáš Zachara! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.